Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího dílu filmového světa. Je pár chvil po půlnoci a asi před půl hodinou jsem přijel právě z kina z filmu Mrakodrap. Tak si o tom něco povíme a jdeme na to. Dwayne Johnson, můj velice oblíbený herec, možná asi nejoblíbenější v současnosti, je zkrátka dobrý herec a on to dokazuje. On to dokázal už častokrát a umí zahrát opravdu téměř jakoukoliv roli, opravdu nadprůměrně. Samozřejmě se asi určitě nedá srovnávat s herci typu Dustin Hoffman, Morgan Freeman a Edward Norton, jo, ve svých nejlepších letech a tak dál, ale on je prostě dobrý a on sám už několikrát i dokázal, že dokáže utáhnout film sám. A tady to opět poměrně dobře dokazuje a dokazuje, že to zkrátka tak platí. Takže jdeme k samotnému filmu. 103-minutový katastrofický film, který asi hned na první pohled bude tak nějak, no, najít to správný slovo je kolikrát těžký, ale zkrátka určitě vás napadne jako první smrtonosná past anebo skleněné peklo. Dva filmy, které se právě s tímto filmem Mrakodrap nejvíce srovnávají a samozřejmě, že právě, jsou oba dva lepší. Prostě to je jasný. Die Hard je dneska kultovní legenda, naprostá, obzvlášť první díl. I když se přiznám, že mám nejraději asi třetí díl. Odbočka, jo, ale pokud jde o Die Hard, já o tom někdy natočím asi samostatný díl, jako o smrtonosných všech pastích a jejich zbraních někdy. Ale mám asi nejraději třetí, čtvrtý, první, druhý, pátý. Jo. A OK, srovnání Mrakodrapu a Die Hard prostě nejde, protože ve všech ohledech je Die Hard lepší, smrtonosná past. Víc by se to dalo přirovnávat právě k filmu Skleněné peklo, které je o mnoho více podobné právě Mrakodrapu. Za prakticky celou stopáž filmu Mrakodrap můžete vidět, co si teďka vybavují, a to jsem před malou chvíli přijel z kina, asi 3 nebo 4, jak kdyby bojové akční scény s The Rockem. Jo? Ono je tam ještě pár jiných scén a tak dále, nebudu spoilovat, ale přímo se samotným The Rockem tam jsou 3 nebo 4 akční jako takové bojové scény, které jsou ale udělány opravdu velice, velice kvalitně, ale jinak je to takový ten survivor boj o přežití a lezení všude možně, skákání, utíkání a o tomhle je drtivá většina filmu a k tomu bych se právě chtěl dostat jako k největšímu kadu filmu. Pokud jde o příběh a všechny tady tyhle věci, tak je to naprosto primitivní, jednoduchý děj, žádný zvraty, nic takového nečekejte. Fakticky od počátku je jasný, co se bude dít a jak to skončí, jo, to od začátku toho filmu vám to zkrátka jasný, jo, ale s tím asi tak nějak musíte počítat, co ale opravdu musím vyzdvihnout a proč určitě doporučuji jít na to do kina, je jeden hlavní důvod. A to jsou efekty. Pokud jste viděli trailery, tak takové ty nejvíce epické scény byly ukázány v traileru, ale v samotném filmu jsou o mnoho delší, ještě tak nějak jak kdyby ne, propracovaní, že zkrátka delší a je tam pár jako hodně ještě jiných zajímavých věcí a ty efekty a celkově, jak je ten film vizuálně udělaný, je opravdu největší plus, největší klad toho filmu a opravdu velký luxus. Jo? Pokud si teďka něco představujete, jo, jak tam The Rock leze po nejvyšší budově světa a dělá nějaké věci, tak si fakt, a to myslím zcela vážně, dejte ještě krát jedna, pokud jde o to, jak to vypadá, jak je to cool. A právě tohle na obrovském plátně v kině je fakt super a dobrý zážitek. Druhá věc, co musím vyzvihnout, co už jsem tady i řekl, je samotná role Dwayna Johnsona, The Rocka, kterou zahrál opravdu zase strašně, strašně dobře. Jeho předešlé filmy, drtivá většina jeho filmů je spíš taková ta komediální. OK, jeho poslední dva filmy, Rampage, který je dobrý, Jumanji, ta je taky velice dobrá, v obou dvou případech hraje komediální roli, předtím to bylo Centrální inteligence, že ano. On měl svých takových vážnějších pár roli.
Napadá mě teďka San Andreas, kráčící skala, kterou zbožňují. Vítejte v džungli je tak půl na půl, OK, ale ještě bychom si určitě vzpomněli Gang v útoku a Faster, že ano, a samozřejmě asi jeho nejslavnější role Hobse ze série Rychlá zběsile. Tam jako, taky je převážně až na poslední díl takový vážnej. A tady on to fakt ukazuje, jaký on je prostě dobrý herec a já bych mu strašně, strašně přál, aby měl nějakou roli nějakýho, nějakým Survivor, což bylo i teďka trošku, ale chci říct nějakým hardcore gore filmu, ne jako gore hardcore, ale něco na způsob třeba Revenant. Film, který by byl drsnej, brutální, krvavá řezničina, ale ne jako hloupá zabíječka, vymlácovačka, ale něco pořádného. Fakt mě nejvíc jak kdyby napadl, nevím proč, jako na prvním místě asi ten Revenant nebo Bone Tomahawk, jo. Možná si říkáte, ty vole, The Rock, jako v něčem takovým, ale já si myslím, že kdyby dostal tuhle příležitost, že by byl neskutečný, že by byl fakt neskutečný. Možná mu zbytečně moc věřím, anebo samozřejmě na to koukám trošku zkresleně, protože, jak už jsem řekl, je to můj nejoblíbenější herec, ale on to zahrál zkrátka fakt tuhle roli skvěle. A takový ten tahák, co jste mohli vidět v traileru, že vlastně přišel o nohu a teďka s ním tak nějak bojuje, tak on je to tam využito téměř v každé akční scéně, ale jako chytře a zajímavě a dobře, jo. Nejenom v akční scéně, a i když bojuje o přežití, leze někam, všechno tohle, tak je to tam využito, nebo je to tam prostě udělané opravdu jako zajímavě. Dále asi vyzdvihnout, myslím, že křestním jménem se jmenuje Neve, ale nejsem si jistý, Campbell, no holčina už to není, už je to paní, ale herečka, kterou můžete znát hlavně, a já se teda přiznám, že téměř jedině ze série Vřískot, jako hlavní herečka ze série Vřískot, tak tady vlastně hrála The Rockova Dwayna Johnsona manželku. A taky teda musím říct, že úplně super, jo. Zpočátku jsem se toho bál, říkám, tahle baba jako nevím, baba jaká, ne to ne. Ale sedne tam, bude tam dobrá, ale fakt teda překvapila a byla super. Byla super a nebyla to žádná taková ta tupá pipinka, co by jenom řvala, ale opravdu užitečná vedlejší postava, dejme tomu. Jo, v tomhle to bylo taky super. No a jako celek a závěr, kdybych to měl opravdu zhodnotit a zrecenzovat jako takhle, ty největší klady jsem řekl, efekty, zpracování, celkový zpracování toho filmu je fakt dobrý. Jo, vizuál, tady tohle, všechno super, herecký výkony, na to, že je to takovej svým způsobem biplach, tak taky jsou velice kvalitní a nic víc od toho nečekejte. Příběh, protože ani teďka pomalu nevím, o čem to bylo, a všechno ostatní, o tom se nedá bavit, jako soundtrack nebo něco takového, nedej bože, vůbec nic, ale kdo chce od filmu prostě 103 minut pohody, zábavy, co vás fakt bude bavit, a občas je tam i, co jsem zapomněl zmínit, velice dobré napětí, některé scény jsou fakt hodně jako drásající, jo, dobře natočený, až jako fakt jako máte ty vole, stihne to, jo, a tohle. A to je vlastně vše, pokud jde o ten film. Ale mně třeba osobně to stačilo a víte, jak to je? Někdy máte náladu na něco pořádného, co je opravdu hodně složité příběhově, musíte přemýšlet a jo, filmy na způsob Prokletýho ostrova a já nevím, co mě teďka napadlo, ne, Sofína volba mě napadla, nevím proč, ale víte, kam směřuji. A pak naopak chcete filmy, kde si prostě sednete, vypnete, hodíte všechny starosti za hlavu a díváte se na to, jak tam všechno vybuchuje, hoří. A tohle je přesně ten případ. Takže pokud chcete jít do kina, věřím tomu, bohužel, že někteří budou zklamaní, ale ti, co vidí, co od toho čekat, tak jako já, tak budou nadšení. Jo? Je to přesně ten film, na který se podíváte jednou za 2-3 roky a řeknete, jo, dobrý, a tím to hasne. Takže asi tak, pokud se na tom byli v kině, nebo se chystáte, tak mi potom napište, jestli se i vám to líbilo. Na ČSFD jsem si všiml, že je to hodnocení 75, což odpovídá si tomu, že vždycky nejdřív vlastně, že jo, ta hodnocení filmu bude nahoru, pak trošku dolů, někde se to ustálí. Počítám, že reálně na ČSFD to bude mít nějakých 68,
8 až 72%, možná 67-66, občas tam jsou lidi přísnější. A to je asi takový jako nejpřijatelnější hodnocení. Kolem těch 70 si myslím, že úplně v pohodě dostačující. Tak jo, kamarádi. Nyní se budu chystat do kina na Děsivé dědictví, což už jsem o tom mluvil několikrát, ale má to být nejlepší horor posledních x let. Je to film, který dostal 100% hodnocení od nějakých recenzen, od toho Rottenu, nebo jak se to jmenuje. A je to prej novodobej exorcista, prej i hned ten film, co vstoupí do kin, tak z něho bude kult. Zkrátka to má být naprostá bomba, naprostá špička. Takže na to samozřejmě půjdu, myslím, že je to 19. tento měsíc v kinech, takže já půjdu hned na premiéru, pak vám zase dám info, jaký to je. No a přiznám se, že na Děsivé dědictví se těším nejvíce v tomto roce a pak teda ještě na novej Mission Impossible Fallout, který vypadá v trailerech neuvěřitelně. Pro mě je Mission Impossible Fallout asi nejlepší trailer tohoto roku. A jestli takový bude i film, tak se máme sakra na co těšit. Tak jo, kamarádi, to je vše. Díky moc, že jste mě sledovali až sem a zase u nějakého filmového světa. Brzy na viděnou. Čau, čau. Ahoj.